Kromě na ryby. Na co? Co? Dobrý, tak si zase postojíme trošku. Postojíme, ano. Hlavně, že jsme se tam dostali, dokonce dovnitř. Co jsme tam stopli proti směru auta, tak ty říkali, že se tam nedostaneme. Ty nám nevěřili vůbec. No. To je musel dělobát. Ty kurva. To je tu. Jdeš do piče. To je tvoj. Žere jeden, to žerou všetci, no. Ukraj. Máme teda to tří dní a to jedu. Sérko, já jsem tady. A kafetéria k nám je. S tím parkováním tady prostě nemazli. No. Düfte und Kosmetik jetzt günstig kaufen in 1-12 Butler Beauty Stores in Österreich.
desátý léta se v rock'n'rollu zlídla. Auta měla poutme a všechny písně křídla.